Hey, don't be a dog!
Ja! To chytá rukou, no. Hey, Urbik, Urbik! Hey, Urbik!
Kešo? Rozbíjaj! Píša Dinová! Zára! Bez, bez, bez! Píša! Sám, pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Pojď ven! Tohle mu nemá. Sám, pojď ven! Sám! Zakončená, pojď! Zasnit znova! Dělej! Pojď, jedem! Tělo, Fišo. Pojď. Sam! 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 Sam!
Ale hezký to bylo. Jo! Offside. Tam byl jak. Šipy, ty vado.
co chce víc, ty vole. Jsou kucí sehraný, viď? Padal, že jsem do něho to zavadil. Tam nerozhodl, které jsem udělal, to je asi zatím. Aha. Ale jo.
Hoď na zem! Kašaš, jo, hej! Neblázíte, hej! Kašaš, hej! Hej, pojď! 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 Hej, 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 To už starý kosti, ty vole. Vidíš, já jsem zahřál, jenom pro balon. Jo, takhle. Já myslím, že jdeš čůrat. Jdeš čůrat? Yeah.
Hej, tady máte jednoho. Prostě pravá ruka. Píšu, hej! Hej, volá, volá, volá! Jo, Paša! Pouček! Hej, ubyt to skvěl! Hej, pojď Lučákovi teda, hej! Poblejte hráče! Ještě, že to zlep, by musel pokud pentle, ty vole. To by bylo. Hej, pojď Lučákovi teda! Je hrozně tvrdý ten Peťa. Hrám ubej sám, máš čas. Hej, Tičo! Ale...